Klidná, široká vodní hladina, táhnoucí se za obzor, břehy lemované šumějícími lesy. Na březích nenajdete lidskou stopu. Nevěříte? A přece je to pravda. Jedna z největších přehrad ve střední Evropě se nachází v samém srdci Čech. Je to přehrada Želivka. Přehrada slouží jako zásobárna vody pro Prahu a další obce a města. Výstavba začala v roce 1965 a dokončena byla v roce 1975. Přehrada zatopila údolí řeky Želivky plné romantických míst, vesnic, městečko Dolní Kralovice a řadu přírodních lokalit. Lidé i příroda změnu krajiny přijímali velmi dlouho. Velká vodní plocha, členité břehy a přísná ochrana vodárenské nádrže otevřely přehradu vzácným živočichům. Na Želivce tak dnes můžeme spatřit orla mořského. Pro tohoto majestátního dravce je charakteristické široké rozpětí křídel až 2,5 metru s roztaženými ručními letkami. Hnízdí na stromech v blízkosti vody. V potravě orla mořského výrazně převažují ryby a vodní ptáci. Denně potřebuje asi 700 gramů potravy. Loví většinou v letu ryby, které jsou těsně u hladiny. Jeho kořist mívá nejčastěji 1 až 2 kilogramy, ale unese i 6-kilový úlovek. V samotné přehradě žije naše jediná kaprovitá ryba, živící se masitou potravou – bolen dravý. Běžně dosahuje délky 40 až 70 cm, výjimečné kusy mohou mít i více než 100 cm a váhu i 14 kg. Má skvělý zrak, což z něj dělá nejen dobrého lovce, ale i velmi opatrnou a plachou rybu, pro což je oblíben i v oblasti sportovního rybářství. Na březí Želivky, pod korunami letitých borovic, na strmých skalách nad přehradními vodami nalezneme další zvláštnost. Kuřičku hadcovou. Roste na té části břehu Želivky, kde se vyskytuje hornina hadec, serpentinit. Hadcové skalky, tato drobná, bíle kvetoucí rostlinka potřebuje nutně ke svému životu. Pro výskyt vzácných druhů byly zařazeny hadcové bory u Želivky mezi botanicky významná území České republiky. Celá přehrada Želivky je pak evropsky významnou lokalitou soustavy Natura 2000.